Ahoj, dneska vás provedu jedním asijským městem, který je zároveň i stát. Řeč je samozřejmě o Singapuru. Singapur je takový docela zvláštní místo. Hodně lidí o něm asi ví to, že je to jedno z nejdražších a nejčistších míst na světě. Já jsem popravdě moc nevěděla, co si o něm mám myslet. A abych pravdu řekla, tak mě asi trochu spíš zklamalo, že to město nemá takovou osobitou atmosféru jako třeba Hongkong. Některým lidem ale zase naopak přijde zajímavější Singapur. Každopádně Singapur určitě stojí za to vidět a v tomhle videu vám ukážu pár hlavních míst, které byste si tam neměli nechat ujít. Mimochodem, když se v tomhle videu objeví záběry, kde jsem vidět i já, tak je točila moje mamka. V Singapuru jsme si totiž dali sraz a cestovali 3 týdny spolu. No a navíc v tu dobu Singapur slavili narozeniny, respektive 53 let svojí nezávislosti. Takže všude byly vlajky a oslavy. No a protože už to bude přesně rok, tak rovnou pojďme tímhle videem oslavit 54. narozeniny Singapuru. Začneme klasicky ikonou Singapuru. Tahle známá trojvěžatá stavba je hotel Marina Bay Sands. Ukrývá se v něm přes 2500 pokojů, ale zároveň taky spoustu dalších věcí. Přímo pod hotelem je totiž třeba obrovský kasíno a nákupní centrum. Naopak na střeše hotelu najdete jeden z nejslavnějších bazénů vůbec. Dokonce je to nejdelší vyvýšený bazén na světě. Koupat se v něm ale můžou jenom hosti hotelu. Takže jestli vám nevadí zaplatit 10 000 korun za noc, bazén je váš. Jestli vám ale jde jenom o ten výlet ze střechy, tak ten si můžete užít podstatně levněji, za necelý 400. Dole u Marina Bay Sands potom probíhá každý večer světelná show na vodě. Marina Bay Sands je dominantou zátoky Marina Bay a taky dobrým výchozím bodem pro procházku po centru Singapuru. Hned vedle něj stojí budova ve tvaru lotosového květu, což je Muzeum umění a vědy. Nebo tenhle most, jehož design byl inspirovaný strukturou DNA. Na druhé straně zátoky je potom Merlion, socha lva s rybím tělem. Merlion je symbolem Singapuru a takových soch najdete ve městě několik. Tohle je ten nejznámější z nich, respektive jsou tu hned 2. V blízkosti Marina Bay Sands je taky ruský kolo. No a potom tu samozřejmě máme Gardens by the Bay, asi jedny z nejzajímavějších zahrad na světě. Jsou obrovský a klidně by se to dal strávit celý den. Najdete tady spoustu atrakcí, skleníků a tak dále. Vstup do venkovních zahrad je ale zdarma. Mě nejvíc uchvátila procházka v korunách superstromu. Tyhle superstromy mimochodem umí skvělé věci, jako je sběr dešťové vody nebo výroba solární energie. Ze superstromu se taky každý večer v 7:45 a 8:45 stává světelná show s hudbou. My ji viděli jenom z vrchu Marina Bay Sands, takže omluvte kvalitu. Příště bych se na ní určitě podívala zblízka. Okolí Mariny Bay je plný mrakodrapů a nachází se tady finanční centrum země, takzvané CBD. Mně se ale mnohem víc líbilo tady, v Malé Indii, což je zaručeně nejbarevnější část Singapuru. Čekají tady na vás typické indické obchody, indická hudba a to nejdůležitější, indické jídlo. Obecně se v Singapuru vždycky nejlevněji najdete v tzv. Hawker centrech.
V indické čtvrti je taky tenhle úžasný dům, který se docela dost proslavil na Instagramu. Singapurská populace je v podstatě složená z Číňanů, Malajců a Indů, proto tu najdete různý takovýhle čtvrti. Samozřejmě nechybí ani čínská čtvrť. Tady je hlavní turistickou atrakcí tenhle chrám. Tahle ulička s jídlem sice vypadala hezky, ale nebylo to tam nejlevnější. A co byste si rozhodně neměli nechat ujít, je ostrov Sentosa. Dostanete se tam lanovkou a lanovkou se taky můžete pohybovat po samotném ostrově. Sentosa je v podstatě rekreační ostrov. Najdete tady atrakce jako Madame Tussauds, Universal Studios, různý akvária, kasína, adrenalinové atrakce a tak dál. Nechybí tady ani socha Merliona. Na ostrově jsou pláže a dá se tu koupat, ale ne všude. V neposlední řadě právě tady najdete nejjižnější bod pevninské Asie. Musíte si k němu ale nejdřív dojít po tomhle srandovním mostě. A na závěr vám sem ještě dávám pár záběrů z procházky Singapurem. No a to je všechno, co jsme za pár dní v Singapuru stihli vidět. Klidně mi napište do komentářů, jestli si myslíte, že by se vám v Singapuru líbilo, nebo jestli už jste se tam podívali a jaký na ně máte názor. A důležitá informace na závěr, jestli vás zajímá Asie a solo cestování, tak určitě odebírejte můj kanál. Tak čau!